tahle ta povídka patří do porno fantastické literatury. Český terminus technikus. Pro pornofantastické literatury, já už nebudu zdržovat, Viktor Jerufiev, povídka Brzký šeřík. Čtu oba. Bela Izakovna pochová se s tváří rudou jako čerstvé hovězí a v průsvitném lehkém plášti veselé vykračovala po chatové osadě. Židovky se od ruských žen nápadně liší. To ale vlastně ví jen málo. Jenže Bela Izakovna je bez pochyby unikátem i mezi judovkami. Je to naše společné tajemství. Přísahali jsme si s Belou Izakovnou, že je budeme opatrovat jako okna hlavě, ale jsou věci, které jsou silnější než my. Teď mluvím o metafyzice. Možná právě proto se Židé stali národem Bohem vyvolen. Díky takovým židovkám, jako je Bela Izakovna, je to mladá žena, která je porodila, její 26 let, vlasy má vejité. Se stéble trávy mezi zuby se mi skřížil cestu. Intelektuálové obou národností by rádi obrousili rozdíly, či je dokonce odmítají. Jenže marná snaha, budu mluvit tlumeně v narážkách, abych nikoho nepobudil a neurazil. Známe různé důkazy boží existence. Většina jich byla popřena a odmítána. Neznali jsme se s Belou Izakovnou a dokonce jsme se ani neznali. Ale jeden o druhém jsme leto slyšeli. Já o Bele Izakovně zaslechl, že je to špindíra a že její domácnost připomíná smetiště, že špatně vaří a že je svým nejženštějším materiálem hysterka a taky, že manžel Bele Izakovny, který je vzdělání fyzik a mimochodem také žid, je tu a tam seřešen. Slyšel jsem rovněž, že vztahy Bele Izakovny s matkou jsou velmi napjaté. Říká se, že jako 19letá Bela Izakovna prodělala chorobu, kterou jí matka již 7 let nemůže odpustit. Kromě toho jsem věděl, že se onoho dne, kdy jsem se jí se stéblem trávy v sobě postavil do cesty, právě vracela ze sauny. Nebyla to žádná krasavice, ale pleť, kterou si potírala lesními jahodami, měla tak jedno, že u kterékoliv ruské ženy porovnou. Já ale nechci hovořit o rozdíle tuto. Jde o jiný rozdíl. Jde o rozdíl, o němž tuší jen Erita. Hned vám to vysvětlím. Bela Izakovna u mě také slyšela hracos a nabyla přesvědčení, že jsem poloviční či aspoň čtvrtinový žít. Tak jste mi něco takového přišla, zeptal jsem se. Však vy dobře víte. Odpověděla mi. Nebo snad ne, že bych se mýlila. Můj pradědeček byl Rumun, přiznal jsem se. Zklamala mi to. Panicky se děsila, že se od někud vyřídí manžel a oba nás zabije. Celá se třásla. Mně samotnému se tato představa společného krvavého spočinutí na oltáři taky příliš zabavila. A ona volala. Pracuje na tajném úkolu. Během pracovní doby nesmí odcházet. Ani to všechny neuklidnila. Neměla snahu. Trhala se na mě a žádala mě, abych ji líbal na spodní rét. Líbal se mi. A zaposlouchával se přitom do každého šelestu. Celá se svíjela. To by mě bývalo jak těžem nenapadlo, že se mi může takhle svíjet z politku na dolní rejt. Žádala mě, abych jí řekl něco laskavého. Zaskočila mě. Zná se mě příliš málo. Teprve jsme se seznámili. Líbíš se mi, řekl jsem jí. Zklamaně odfrkla. Pokusil jsem se jí říct to o té pleti. To ji neočekávaně vzpůjčilo. Takže ty jsi teda Rumun? Zeptala se a aniž by vyslechla mé námitky, najednou věk. Už přijel, jsme ztraceni. Vrhl jsem se ke svému šalstvu, nepřijel mi. Tak mi konečně řekni něco laskavého. Prosila Bela Izakovna. No tak, chlapečko, pojď ke mně. Zkrušilo mě to, ale šel jsem. Teď zvolím ta stranná slova a řeknu všechno, co říct potřebuji. Tak tedy, židovky mají na rozdíl přinejmenším od ruských žen jednu úžasnou zvláštnost. Jejich pochva mluví. Tedy ne sama o sobě, ale můžete jí k řeči přimět jako kočku, když ji do tlamičky strčíte prsty. Takhle.
dokáže dokonce i zpívat. Nesmí to samozřejmě být nic složitého, ale třeba nějakou jednodušší hudební frázi z večeru za hospou zvládne. A stejně je to obdivu. Ruské dívky jsou mnohem pragmatičtější a mlčenlivější. Ty nevypustí ani lásku. Vystačí si zkusit. Najednou takový div. Ví o něm skutku jen málo, protože city jsou primitivní. A vztahy hrubé. A zvědavosti málo. Ne. Nejsem vědec, o důvodech jsem se nepítil. Jen podstatu. Ale byla i zakonatela naprosto výjimku. V každodenním životě byla obhroudle hlotařská. A snad dokonce i tupá. Znala veškeré modely a modifikace automobilů domácí výroby. A ráda uvažovala o tom, která z předměstských prominentních letních osad je noblesnější. Nikolovu horu vždy stavěla vysoko nad rudou pachu. Četla anglicky a v posteli vše ráda nazývala pravým jménem. A tak jsme to také dělali. Ani jednou v životě necestovala předměstským pantografem. Ale její pochva, to byl zázrak. Nešlo jen o to, že mluvila. Ona také odpovídala na otázky. Nejdřív jsem nerozuměl, když mě Bela Izakovna řekla. Jestli chceš, můžeš se jí na něco zeptat. Odpoví ti. Nebyl jsem si jist a položil jsem kontrolní otázku. Bela Izakovna se usmála. Vy se ptáte, my odpovídáme. Pro začátek jsem zvolil svůj dotaz. Co máme teď? Zimu nebo léto? Odpověděla bez chvíle. Pak jsem se zeptal. A jak pak se jmenuješ? A z části to připomíná osteritistickou zrádce. Odpověděla s vyzývavou nestoudností. Dále se ozvalo skrchotání velice. Tak jsem sebral odvahu a otázal jsem se na to, na co jsem se chystal ptát už dávno. Dlouhá léta. A zeptal jsem se, existuje Bůh? Existuje. Odpověděl mi. A je to pravda. Vypravil jsem ze sebe rozechvěle a přilnul k ní tváří. Je to pravda. Odpověděl mi nezúčastněný hlas. Nechci mluvit o tom, že Kant byl potupen. Na to jsem se mohl vykašlat. Byl to hlas přírody a věčného ženství. Naprosto autonomní hlas. Slzám jsem se nevrátil. Byla Izakovna, se přizvedla na lokti a s údivem na mne pohlédla. To jsou mi teda otázky. Vyprskla. To jsou mi otázky. Připadala mi schválená. Se stévem trávy bez zuby se mi skřížel cestu. Kolem odkvétal perský šeřík.